Tento díl vám přináší stavba karavanů CZ, e-shops doplňky a servis obytných vozidel. Posluchači na Spotify, diváci na YouTube, vítejte u dalšího dílu Oncastu. Tím dnešním hostem je kulturista a hudební producent Honza Novotný. Honzo, ahoj. Ahoj. Honzo, hnedka na začátek. Spíš Honzo nebo Jane? Honzo, určitě. Dobře. Honzo, kulturistika. V dnešní době každý vlastně propaguje takzvaně body positivity. Jsi spokojený s tím, jak vypadáš? Jsi spokojený se svým tělem? No tak člověk, když jednou začne cvičit, tak nikdy nebude spokojený. To je taková, jako si myslím, hlavní věc, že prostě se chceš pořád zlepšovat. Takže vlastně pořád, pořád je co zlepšovat, pořád je to kam posouvat. Takže úplně spokojený, jako, že bych byl to říct nemůžu, ale když si vezmu, jakou jsem vlastně ušel cestu od toho začátku, kde jsem byl, tak určitě tam snad nějaký pokrok je, no. Ty si to krásně zmínil, tu ušlou cestu, jak dlouhou a složitou cestu si musel ujít, abys byl tam, kde jsi dnes. Co tě provázelo na té cestě? Tak vlastně poprvé jsem byl ve fitku někdy v roce 2015, možná koncem roku 2014 a ty začátky byly klasický strava, vůbec jsem neřešil stravu, trénink prostě byl tak na půl. Nic jsem o tom nevěděl, zjišťoval jsem si různé informace z internetu, prostě nevěděl jsem co a jak a první nějaký větší výsledky přišly až tak po čtyřech letech, si myslím, třech, čtyřech letech, kdy, kdy jsem prostě začal víc studovat tu stravu, víc do detailu, prostě jsem si začal zjišťovat o tréninku a pak vlastně přišly ty první výsledky, no, dá se říct, že uh, člověk toho, to musí dělat víc, musí se tomu víc věnovat jako naplno, no, mm -hmm. než, než, než to jako to přijde tak nějak. No, když jsi šel poprvé do toho gymu, šel jsi tam s tím, že by se s kulturistou stal, nebo to bylo jenom pro tebe prostě fakt, abys dobře vypadal a byl se sebou spokojený? Rozhodně mě šlo jen o to, jako líp vypadat. Určitě mě, by mě nikdy nenapadlo, že zkusím nějakou soutěž. To bylo opravdu až před, před rokem poprvé. A spíš to bylo takový, že jsem si to chtěl jako zkusit. Vůbec jsem netušil, že mě to chytne. A hlavně, hlavně šlo o to, že prostě do nějakých uh, 23 jsem se říct jenom prostě jako chlastal. Jo. Vůbec jsem neřešil nějakou stravu nebo tak. Prostě uh, Seděl jsem u počítače, žádný sport jsem extra nedělal, takže to byla úplně totální změna pro mě, postupná mm -hmm. teda, no. A pak jsem tomu začal víc a víc propadat a pak vlastně až nakonec jsem se dostal k tomu, že jsem začal soutěžit, no. Bavíme se, pardon, bavíme se o kulturistice, ty ale nejseš úplně v úzovkách klasické kulturista, já jsem zjistil, že tam jsou vlastně dvě ty varianty a sportovní a ta naturální kulturistika. No, ne úplně sportovní, ale jakoby uh, na, jsou federace, mm -hmm. kde já závodím vlastně ve federaci ICN, která je, neboli I Compete Natural, a to je federace, která je naturální, čili mm -hmm. bez dopingu. Takže vlastně to můžeš vidět, že ty objemy prostě nejsou takový, že prostě to jsou takový spíš uh, sportovci, než jako nějaký velký kulturisti, protože tam jde o to, že... Uh, tam se testuje na doping, že tam nemůžeš, mít, nemůžeš brát žádný zakázaný látky. Jasně. Jo, a vlastně je to federace, která. No, je to vlastně federace, kde, kde to je takhle, jo. No. Ty ale jsi v té federaci, kde se to všechno hlídá, kde, kde se to ano. testuje a kde vlastně nic takového vzít nemůžeš. Ano, ano. Když to porovnáš, ty jako člověk, který se v tom pohybuje, o jak menší ty vlastně ve skutečnosti třeba seš, než ty lidi, kteří si to dokážou, nebo kteří si to píchají a který můžou uh, vlastně dopovat. Tak to záleží, no. Ono tam záleží na hodně faktorech a uh, hlavně i na genetice hodně, protože ono i spousta lidí, když se podíváš prostě na ty pódia, tak i spousta lidí prostě je větší in v té naturální, než třeba já, protože tam jde i o to, že třeba cvičej další dobu a jsou geneticky třeba na tom líp a, ale jakoby, co se týče nevím, nějakých těch objemů, taky záleží to uh, člověk od člověka. Mm -hmm. Jsou lidi, kteří prostě něco vezmou a třeba nebudou ani jako extra lepší, ale jsou lidi, kteří prostě něco vezmou a třeba, já nevím, naberou 10, 15, 20 kilo třeba navíc. Jako. Je to hlavně o tom, za mě prostě člověk musí nejdřív umět udělat maximální formu naturálně, a prostě nějakou dobu soutěžit a ideálně vyhrávat, protože pak se zjistí jestli ten člověk má opravdu potenciál a pak teprve prostě to jako někam posunout, protože když podle mě nevyhráváš nebo nejseš na prvních místech naturálně, tak nemůžeš jakoby být dobrý ani na, na těch strojdech, protože to je něco, co prostě tě jenom posune dál. Mm -hmm. Jako není to nic, co by prostě, když člověk není dobrý jako naturál, takže by byl dobrý jako na něčem. Mm -hmm. No, a jak to by se daří? Jak tobě, jako člověku, který závodí v té naturální kategorii, jak se ti daří? Byl jsem teďka na pátém místě, takže ve finále jsem skončil. Důležité je, z kolika? Bylo tam kolem nějakých 12 lidí zhruba. A to je, to je tak jako normálně na těch soutěžích, kolem 12 lidí, nebo je no, to míň? Záleží, v jaké kategorii. Mm -hmm. Záleží, v jaké kategorii. Bylo tam i třeba v jedné kategorii 15, jedné 20, někdy, no, někdy tam se třeba i míň. Takže... Každopádně ten průměr podle toho, jak ty říkáš, zní na nějakých 15 lidí asi. Záleží no, ono, je to hodně kategorií. Já třeba i minulý rok jsem byl v jiný kategorii, co jsem byl v men's fyzik. Tenhle rok jsem byl v men's atletik, což je vlastně klasická kulturistika jako v těch plavkách takových. Mm -hmm. A je to zase váhová jakoby, kategorie, takže ono jich je víc. Pak je klasik fyzik, to je zase v takových trenkách. No, takže záleží, no. No a přemýšlel jsi někdy, že bys přešel do té fúzovkách teda sportovní kulturistiky, že bys taky začal sypat a dopovat? Jako momentálně nemám ten cíl, jako samozřejmě zajímalo by mě to, ale myslím si, že to má ještě čas jako rozhodně, že to mám kam posouvat ještě takhle v té naturální sféře. No a myslíš si, že když už dosáhneš toho maxima v té naturální, že tě to sypání a ten doping jako posune vhodně víš? Nebo jako vhodně, jako co se týče objemu a síly? Jako nemám s tím zkušenost, takže Nevím, ale jako určitě do jistý míry ano, ale má to taky určitě svoje limity, s myslem, no, je to takový, že... Ale hlavně tam jde o to, že je tam hodně těch vedlejších účinků, no, mm -hmm. který, kterých se prostě jako upřímně bojím, jako, a nevím, jestli to má úplně pro mě smysl, prostě. Je to Ještě. takový, že... Protože nevím, kdybych třeba byl třeba dva roky po sobě prostě na prvním místě, tak pak bych si řekl, jo, dobrý, už to nemám kam posunout. Ale teďka vím, že prostě byl jsem pátý, tak třeba můžu zkusit, jestli budu třetí nebo tak, nebo... Jasně. Mm -hmm. Pořád to mám kam posouvat ještě, no. No ty jsi zmínil, že jsi závodil v té kategorii, kde jste museli mít takový ty hodně zařízlý plavky. Mm -hmm. Jaký to bylo pro tebe, jako pro chlapa? Hle, jako v pohodě, relativně, nedělá mi to úplně problém, jako no, je to takový. Protože mimo plavek ty musíš být určitě i nějakým způsobem nalíčený, nebo trošku nahněděný, aby no, vypadalo no, trošku no. jako opáleně. No, je to tam vlastně, když přijdeš, tak uh, musíš na nástřik, což se dělá, což se nahej, teda mimochodem, úplně, když tě tam stříkají, a děláš si dvě vrstvy a ty musíš prostě být úplně jako nahnědno, no. Tam potom záleží, jestli tě je, vlastně, jestli tím jako, dělá chlap nebo ženský chlap. Aha. <laughs> Tady jsem dělá chlap, no. No, vy si to musíte i platit, ty nástřiky, ale mm -hmm. tam, když přijedete, ne? Mm -hmm. Jako, je to soukromá otázka, ale vyplatí se ti na tu soutěž vlastně vůbec jet, tak ne. aby se ti jakoby z té soutěže v uvozovkách něco vrátilo? Nebo? Jako tohle, to je něco, co děláš jenom pro sebe, to není něco, by se ti jako kulturistika nebo prostě to, to co dělám já jako hobby, tak to je prostě něco, co děláš fucking jako hobby a z toho nemáš ani korunu, dá se říct. Hmm. Jediný, kde můžeš něco vyhrát, tak je v profidivizi, když vyhráš profesionální kartu a pak, pokud jsi třeba první, tak můžeš vyhrát nějaký prize money. Ale jinak, jako to je jenom o tom, že můžeš dělat prostě coaching třeba s toho, s něco co děláš, nebo máš nějaký sponzory, ale jinak kulturistika, to je sport, kde, který děláš fakt jen pro radost. Mm -hmm. A plat, dotuješ ho ty, ne, ne že bys toho yes něco udělal. Bojíme se o sponzorech, máš v té své fázi nějaký sponzory mm. na tohle to všechno? Jako, měl jsem, měl jsem sponzora například na uh, CBD, že mi dávali nějaký produkty, a, ale jinak jakoby nemám. To jakože. CBD myslíme tím, ten, ten odnož, jako z No, no, no. No a řekni mi, je to opravdu tak účinný a ty jako sportovec, nebo i já, kdybych sportoval, nebo kdokoliv jiný, je to důležitý pro tu kariéru, protože v současné době je to obrovský trend a vlastně dalo by se říct, že to kouří, nebo to bere jako gumový medvídek, nebo jako cokoliv hmm. jiného, kde kdo dneska. Ale já jsem to zkoušel a upřímně nepocítil jsem nějaký extra velký benefit z toho. Jako jsou, jsou, věci, které podle mě jsou daleko účinnější a stojí tak pětinu ceny jako toho. Jako třeba? Například ashwagandha třeba. Je věc, kterou jsem fakt pocítil. To je jakoby taková bylina, nějaká tuším peruánská nebo odkuď. se jakoby prodává jako v tabletkách a to je jedna z mála věcí, co jako na ten spánek mě fakt pomohla. Pak třeba melatonin, přiduje mm -hmm. je relativně funkční. A magnézium dávám na nástru z glicinátu občas, ale jako to CBD jako není to špatný, ale za tu cenu, co to jako stojí, já bych to za to nedal upřímně. No, CBD potom nemá jako daleko k jako Marihuně. Jasně, jasně. Jako. CBD jako takový nemá daleko k marihuaně. O, myslíš si, že ta v rámci toho tvýho sportu by přinesla nějaký benefity? to je docela zajímavá věc, protože já jsem zjistil, že marihuana je na seznamu dopingových látek. <laughs> a to jsem zjistil nedávno, když jsem byl na těch závodech, vůbec jsem o tom netušil. No, to zase otázkou je, jestli jsi na těch závodech byl pod vlivem té marihuany. Ne, ne? jako nebyl, ale teďka nedávno jsem o tom slyšel a vůbec se, já, já jako marihuana nekouřím mm -hmm. vůbec, takže mě, já jsem to zkoušel kdysi a mě to nedělá dobře vůbec. Mm -hmm. Já jako jak jsou lidi, kteří prostě mají z toho pocit, že jsou vytlemený a tak, tak to já vůbec nemám. Já právě naopak, já mám z toho schýzy, já vůbec nechci být mezi lidma. Já, na mě to účinkuje úplně naopak, jako, takže já vůbec jako trávu jako nekouřím. A myslím si, že jako benefit pro ten sport maximálně třeba, že máš větší hlad, jako kdybys třeba jako byl v objemu nebo tak, nebo máš trošku lepší spánek třeba, ale jinak nějaký jako na vůbec, jako si mm -hmm. myslím, že by to takže jenom abych to ukončil, myslíš, že CBD, nebo můžeme to ukončit tak, CBD je vlastně takový jako trend té tý doby? Přesně tak, jako ono se říká, že na tu regeneraci, no, na ten spánek, mm -hmm. že to má nějaký pozitivní účinky, jako neříkám, možná mě to něco málo jako, přineslo, že ten spánek byl trošku kvalitnější, ale nepocítil jsem to nějak extra. Jako, mm -hmm. Na to, jaký je to boom, jako, tak nevím, no. Jasně. Pojď mi to nevzalo. Všeobecně se ale ví, že to cvičení je o třech věcech. Ten samotný pohyb, strava a regenerace. Ano. Když bys to rozdělil ve 100%, kolik, kolik bys vlastně každému tomu jednomu bodu přidělil procent? Všem bych přidělal 100%. Fakt? Podle mě prostě, když chceš mít 100% výsledky, tak musí být všechno na 100%. Že jako by se to nedá takhle úplně dělit že oni lidi hodně říkají, že prostě strava je třeba 70%, trénink 30%, nemyslím si to. Uh -huh. Já si myslím, že na všem prostě záleží. Uh -huh. jo, protože když prostě nebude fungovat jedno, nebude fungovat ani druhý. Na 100%. Věřím tomu, že spousta lidí se teďka vyděsilo a pokládají si otázku, jak vypadá 100% regenerace. Co si pod tím člověkem těžký, no. Je to hodně těžký, protože tam jde hlavně o ten spánek. No. Že jakoby s tím má hodně lidí problém Aspoň, aspoň těch 7 až 8 hodin denně ideálně spát a hlavně se zaměřit na ten hluboký spánek, což je problém, protože spousta lidí před spaním třeba kouká do mobilu, do modrého světla a to ten spánek narušuje. Máme teďka krásně a... modrý světlo za náma vlastně, no, no, že jo? To je, to je pravda, no. A jakoby to je, podle mě ten spánek je skoro to nejtěžší, jako protože to si spousta lidí jako neuvědomuje, že si myslím, že přichází jako o ty, o ty, výsledky hlavně i kvůli tomu, no. Že třeba spí pět hodin nebo ten spánek prostě nemají kvalitní, nestíhají, by neudělají si čas na ten spánek. Ale jako samozřejmě trénink a strava je taky prostě hlavní, no. všechno jako je důležitý, no. No a v čem jsou teda největší benefity toho, když já naspím těch 8 hodin, mám opravdu ten jako dlouhodobě velký ten REM spánek a chodím pravidelně v pravidelných intervalech spát. Co mě to potom přinese jako člověku, který by chtěl začít dělat kulturistu nebo vlastně můžu říct i jakýkoliv jiný sport? Tak hlavně prostě ten výkon v té posilovně je potom kvalitnější e, i celkově prostě třeba nám příklad, když člověk chce zhubnout mm -hmm. a bude spát tři hodiny nebo pět hodin, tak i pak je třeba i má větší hlad. Jakoby. Ty hormony, ten leptin, ghrelin jsou prostě na jiných úrovních, než když prostě spíš kvalitně, protože pak i, pak i prostě ten, to tělo je zregenerované a nemá takový hlad. Jasně. Jo, to je další věc. Pak prostě samozřejmě, jak jsem říkal, ten, ten trénink, jako nejsi dostatečně zregenerovaný, takže neodvedeš ten výkon, který bys potřeboval. Zranění Vy... hrozej potom. No, si... přesně tak. Imunita je oslabená, jako je, třeba v zimě nebo tak, nebo prostě celkově ta imunita je jednodušší třeba, jakoby se jako si stane nachlazení mm -hmm. nějaký nebo tak, no, že prostě, taky je to znát, no, na tom spánku A, no, takže jako, jak říkám, no, na všem jako záleží, no. Honzo, jak to zvládáš ty? Zvládáš spát 8 hodin denně? Já spíš těch sedm, jako pro mě, mě těch, já třeba u sebe to mám vyzkoušený, že kolem těch sedmi mě vyhovuje, že osm už je takový, takový jako skoro až moc, nebo jako ne, osm ještě v pohodě, ale třeba devět už bylo moc pro mě, ono se uvádí sedm až devět, já si myslím, že sedm stačí, jako pro mě třeba osobně sedm jako je ideální, ale hlavně ono je sedm a sedm, jo, někdy je prostě sedm, že ten hluboký spánek nestojí za nic, jsem prostě rozsekaný po sedmi, a někdy prostě spím sedm a vyspím se skvěle a druhý den jako funguje dobře, no. takže je to i o tom podle mě, jestli třeba, seš, jestli třeba i před tím spaním se třeba nepřejíst je důležitý. Jo, jako nemyslím si, že bys musel jako vynechávat jídlo před spaním, ale že je dobrý i nechodit spát jako úplně extrémně jako s plným břichem. Mm -hmm. A třeba si moc nestresovat, jako večer mít třeba nějakou takovou svoji prostě jakou rutinu před tím spaním, abys prostě šel nemyslet prostě nějaký pracovní povinnosti těsně před spaním, nekoukat do mobilu, prostě na milion nějakých zpráv jakoby negativních a tak. Prostě večer tak nějak vyčilovat a to podle mě nejvíc ovlivňuje jako ten spánek. No? Takže já osobně kolem sedmi hodin. No, no. Tímhle tím bych uzavřel jednu z těch tří důležitých složek toho a přesunul bych se na tu podle mnohých nejdůležitější, to je ta strava. Mm -hmm. Co ty a strava? Spousta lidí uvádí nebo spousta lidí říká, že je dobrý jíst pravidelně čtyřikrát, pětkrát denně. Mm -hmm. Jsi příznivcem tohohle toho nebo si myslíš, že třeba tři velké jídla za ten den stačí? Já si myslím, že ta frekvence stravování není až tak důležitá. Že uh, hlavní je to, co komu sedí a jaký je ten celkový příjem, jaký je ten cíl. Jo, takže mám třeba klienty, kteří uh, jedí třikrát denně, kteří jedí šestkrát denně, pětkrát denně, a všichni prostě mají výsledky. Jo. Takže jde o to, prostě jak je kdo zvyklý. Jo. Když někdo je zvyklý prostě jíst třikrát denně, ne neřeknu mu, že musí jíst pětkrát, protože to zrychluje metabolismus, protože to není pravda. Že jo. Je to, je to hlavně o tom celkovém příjmu a pak jak se to rozdělí, už je individuální, ale uh, například, když potřebuješ ujíst velké množství jídla, tak je lepší to rozdělit do více porcí, protože se nechceš jako jíst tři jídla, které jsou obrovský a prostě být non je, jako být prostě, no. A zase, když někdo prostě třeba je v dietě a nemá třeba čas tolik, tak je výhodnější jako jíst třikrát, protože zase nemá tak extra malý jídlo, protože si představ, že máš, nevím, fakt seš nějaká třeba holka menšího vzrůstu a máš prostě ten příjem nízký relativně a kdyby, i kdybych jídal třeba šest týdel, tak každý to jídlo je prostě úplně tak malý, že si ani nepřipadá, že by něco jedla, jakoby. Uh -huh. Takže tam za mě lepší třeba ty tři, ale je to fakt na, na tom, jak to komu vyhovuje, tak jenom hodně. Uh -huh zpátky k tématu strava. Ptal jsem se schválně na to, kolik těch jídel bys měl vlastně jíst, protože diabetici třeba ty jídla mají dané, musí vlastně mm -hmm. pětkrát jíst. Můžeš ty jako Aha. online trenér jim to vlastně přepočítat nebo je to potom tak, že jim uděláš speciálně ten jídelníček na to, jak oni potřebují? Jako přiznám se, že nejsem úplně specialista jako na nějaký diabetické jídelníčky, ale Uh, určitě jako se to nabočítat dá, no. to jako, pokud je nutný jako jíst pětkrát denně, tak prostě se ten celkový příjem rozdělí do těch pětí dál mm -hmm. a jako není to problém, no. Ale jak říkám, no, je to hlavně o tom, co komu sedí a pokud to v tomhle případě je nutný, tak jako rozpočítat to určitě jako není problém. Jasně. No. Jde tedy o to, že všechny ty jídla vlastně musíš napočítávat, aby se svešel do těch kalorických tabulek, aby si věděl sacharidy, tuky a všechny tyhle ty věci. Jsou nějaký potraviny, které bys vyloženě ty za sebe doporučil, který vlastně jsou k tomu nejlepší, kterých můžeš sníst kvanta a vlastně mají prakticky minimum? Tak samozřejmě například v té redukční dietě jde o potraviny, které mají minimální kalorickou hodnotu a dostatek bílkovin například takže určitě tam jsou prostě vhodné takové ty klasické potraviny, jako libový maso, prostě vlastně, hlavně zdroje bílkovin. To, hmm. je, to je, věc, na kterou je potřeba se zaměřit vždycky, protože bílkoviny jsou důležitý kvůli jakoby nabírání svalů, udržení svalů, prostě termickému efektu. Takže vždycky jako u každého klienta se zaměřu na to, aby měl dostatek bílkovin. A pak to doplnit prostě sacharidy a tuky. Hmm. Jo, ten poměr těch sacharidů tuků je už jako libovolný, ale co se týče nějaký diety, tak hlavně libový zdroje, prostě bílkovin jako libový maso, pak třeba, nevím, nízkotučné mléčné výrobky, což když se bavíme jako o redukci, jo, jestli, když nám jestli. jde o, to, o minimum prostě tuku a sacharidů a maximum bílkovin. Jo, pak třeba, nevím, vaječní bílky se dají použít, ale to už fakt se bavím spíš o takových jako hodně jako dietních potravinách, což yes. jako není většinou potřeba úplně pro běžného člověka jakoby kupovat si vajíční bílky, tam prostě můžeš zařadit celý vejce, že jo, a nevím, ty mléční výrobky nemusí být úplně nízkotuční, že jo, tam prostě, ale takhle, no, jako jde o to, aby to hlavně i člověku vyhovovalo a mohl to dlouhodobě prostě jíst a chutnalo mu to taky, no. Nevidím úplně důvod, aby si něco, co ti nechutná, jako no. Když držíš dietu, ty máš to tak, že jedeš na dřeň, když už ti to nechutná, nebo naopak, právě jsi ten oh. typ dietáře, který si radši dopřeje něco, co mu chutná, aby tu dietu vydržel díl a neměl potřebu to podrž, uh, podržovat. No. Já, Porušovat. Já, já se snažím právě to dělat tak, aby, to, aby mě to i chutnalo. No. Já jako, já jsem nikdy téměř, nebo jako v posledních letech, já nikdy nejím to, co mě nechutná. Já z té jídla dě, dělá dělám tak, abych se prostě na každý jídlo těšil. To je takový moje jako moje jako krédo a... Ký to guilty pleasure, jak se teďka říká. No a i, i takhle se to snažíme učit i ty klienty prostě, no. Jako ne, že, že bych prostě tam musel mít nějaký cheat nebo tak, ale prostě každý to jídlo dělat, aby bylo jako zajímavý nebo aby prostě aby mě to chutnalo, no. Protože je spousta v dnešní době prostě je spousta super jako potravin a spousta věcí, které se dá prostě nakombinovat a vůbec tady je, tam nemusí být utrpení, no. Mm -hmm. jako. Ale jako samozřejmě, když se připravuješ na závody, tak musíš jít dá se říct na krev, protože jako ne s tím, že by ti to nechutnalo, ale s tím, že prostě to procento tuku musí být tak nízký, že prostě už pak tam jako je ten hlad a ta únava jako velká no, na konci. Věřím tomu, že nás bude poslouchat spousta tvých fanoušků, ať už co se týče té tý hudby, nebo ať už, ať už toho, co se týče online coachingu. Prozratím, co nemáš rád, co bys nikdy fakt jako nesnit. No, tak to, to, vím přesně a to je držková polívka. <laughs> tu fakt úplně nesnáším, jako. A jinak ty, no pak třeba tlačenku a takovýhle věci, jako. Fakt? To, no, tu od malička nesnáším, jo, a tlustý maso. To jako fakt nemám rád vůbec. Já jako takový ty, jako, já nevím, bůčky a tyhle věci, to prostě mi nikdy jako nějakou neto, no, neoslovilo. Takže tyhle věci, no, jinak jako já mám rád téměř jako všechno, dá se říct, mm -hmm. když se to dobře jako nakombinuje nebo tak, ale jako fakt nejvíc ty držčky asi, to úplně je, prostě z toho se mi fakt zvedá kufr, jako. To jako od maličku úplně nemůžu, jako, no. Hmm. No a my už jsme lehce nakousli to téma online coachingu. Co tě přivedlo k tomu dělat online trenéra v době, kdy vlastně online trenéra dělá, můžu říct kde kdo? Mm, jako jde o to, že uh, já jsem to jako nějako neplánoval úplně to dělat, ale jak jsem jakoby sdílel na Instagramu nějaké ty svoje výsledky, tak uh, se mě čím dál víc prostě lidí ptalo, jestli bych jim poradil s tím a tím, takže já jsem, já jsem prostě takhle odepisoval lidem a prostě dával jsem jim rady, pak jako nějakým známým, prostě třeba dá se říct dva roky jsem to dělal úplně jako, že jsem si za to životě nic, jako bych si za to nic neřekl, ale když už prostě těch lidí bylo víc a víc, tak jsem si říkal, jako, že proč bych se na to neudělal živnost, jako no. mm -hmm. a, a, prostě certifikát začal jsem to dělat, takže není to něco, čím bych se úplně naplno živil, ale prostě, když někdo má zájem, tak prostě může využít tyhle moje služby, no. mm -hmm. Můžeme to asi otevřít, konec konců je to dohledat, dohledatelná informace. Kolik by mě to stálo, kdybych chtěl měsíčně využívat to poradenství? Já to mám, že se to dá využívat minimum měsíc, pak mm -hmm. jsou tři měsíce a šest měsíců. Měsíc stojí 2190. Uh, Třeba měs... na ceny 3 tři, no, tři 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 990 a 6 měsíců 5 890, už nějak. Spousta lidí se v tuhle chvíli řekne, že je to jako hodně drahý, že je to hodně přepálený. Co ale v tom balíčku, který ty vlastně nabízíš, všechno je, protože věřím, že je to všechno jako opodstatněná cena. Určitě, je to, je to vlastně samozřejmě jídelníček na míru podle toho člověka, jak, jak on si řekne, tak takový potraviny. Samozřejmě já mám nějaké svoje, svoje prostě jídla, které mu doporučím, ale když on chce, tak já prostě mu napočítám i to, co on jakoby, uh, tam chce. Pak samozřejmě je tam tréninkový plán, který jako může a nemusí využít ten člověk. A je, je v ceně ještě e-book což je zhruba asi 100 strán nějakých mojich dalších prostě knowledge, který jako jsem se A jsou tam různý typy prostě, který doporučuji lidem, který sám jako by používám. Různý tréninkové metody, různé prostě ohledně suplementů, ohledně stravy, ohledně nějakých dalších typů regenerace a tak dál. A pak ještě tam jsou recepty, který uh, každý rok uh, upgraduju. A teďka zrovna tam mám kolem 70 receptů, a tenhle rok uh, jich bude dalších 60, takže zhruba nějakých 130 receptů to celkově bude. A takový bonus mám, že těm klientům i zpětně ty recepty doposílám. Mm -hmm. Jsou v tom i nějaké jako online konzultace? Nebo to, jsou jo, prostě to, jako... že to jsem nezmínil, to je to hlavní, jo? to právě. <laughs> každý týden vlastně měření, že ten, ten člověk prostě dostane dostane jakoby online tabulku, kde kde mu jakoby dám nějaký míry, který si má změřit, váhu samozřejmě a se non na mailu, když hmm. je potřeba. A řešíme i prostě i klidně, já nevím, techniku cvičení, cokoliv, prostě hmm. úplně. Když je potřeba, tak se osobně jako sejdeme a tak, jako takže tam Jasně. když uh, si to lidi zaplatí, vidějí, nebo jsou případy, kdy ty lidi viděli už ty rozdíly i po prvním týdnu používání těch tvých rad, nebo je ten týden moc málo času ještě? Ten týden je dost málo, no, jako myslím si, že spíš chce to pár měsíců, nebo jako třeba ten měsíc už většinou je jako něco vidět. Ono hrozně záleží, no, když člověk chce jakoby zhubnout třeba z velké váhy, tak tam, tam to je rychlej. Mm -hmm. tam, tam, jako, když prostě chceš ze 120 zhubnout na 80, tak je jasný, že to bude rychlejší než ze 70 na 60 třeba, že? Takže samozřejmě, a každý je jiný, jako by někomu to jde rychlejc, někomu pomalejc, ale většinou ten měsíc, jako si myslím, no, že je taková doba, kdy ty první výsledky, hlavně v tom dohubnutí, jako se dostaví a člověk se cítí líp třeba už i po pár týdnech, jako no. Samozřejmě, když, když to začne dodržovat a jako často se stává i to, že Lidi třeba si přijdou, že jedí hrozně moc, že to nemůžou ani ujíst a přitom hubnou. Jako Jak často se stává, že lidi, kteří si koupí jenom ten měsíční, vlastně ten nejmenší balíček, už třeba neprodlouží, nebo naopak máš zkušenosti, že všichni prodlužují? Všichni určitě ne, protože stává se, že třeba člověk už to pak nepotřebuje to prodloužení, že už pak si pokračuje sám, a spousta takových klientů, ale hodně lidí i prodlužuje. Jako. Mm -hmm. jo, takže spousta lidí prostě si vezme měsíc a pak to prodlužují. Třeba mám i klienty, který už mám třeba rok v kuse takhle, i třeba díl, jako, že měli měsíc a pak to prodlužovali prostě a pořád jako jeli jsme dietu, pak jsme jeli v objem, jo. a je to různý, no. většinou to ale prodlouží, jako ty lidi. Každopádně nejkrásnějším tvým ukazatelem jsou recenze, které jsou opět volně dostupné. Přesně. Recenze drtivě pozitivní. Co na to říkáš, jak vlastně zpátky potom nahlížíš na tu svoji odvedenou práci? Je to pro mě úplně jako to nejvíc, co může být, no dá se říct, že to fakt jako, to je pro mě největší motivace, jako v té práci vidět ty recenze, to, že těm lidem to změní nejen tu postavu, ale život hlavně, kolikrát, protože prostě když vidím, že ty lidi se mě prostě píšou, jak jsou jako spokojený najednou, jak jako by se jim úplně žije jako líp, že, že, se jim úplně změnil jako život kolikrát, tak to je úplně to nejlepší, co může být jako no. Kolik teda těch aktiv, já nevím, jestli to můžeš prozradit, ale kolik těch aktivních teďka klientů vlastně máš? Mám tak kolem třeba deseti lidí na jednou většinou a jinak celkově kolem 60 jsem jich měl zatím. Mm -hmm. Ale většinou stálých kolem těch deseti, no, to bývá. Ještě než se posuneme, ještě než se posuneme dál k té hudbě, mám tady poslední otázku, co se týče toho fitness. Mhm. Probrali jsme vlastně špatné jídla, probrali jsme dobré jídla, probrali jsme CBDčko, probrali jsme marihuanu. Jak je na tom sebeuspokojování a fitness? Sebereme mi to sílu? Když vlastně někdo jako... Jo, takhle. No, ono <laughs> on se o tom hodně mluví, že jako... Že jako, nevím úplně, no, jako ono je to nofab, že jo, to hnutí. Mm. Že to vlastně jako, nemyslím si, že by to mělo úplně na to extra, extra jako vliv, mm. ale má to určitě nějaký svoje, svoje jako pozit, svoje negativa, jako asi, no, ale jako těžko říct, no, úplně jsem to do detailu neskoumal, popravdě, jako. Jenom abych, uvěd, posluchače, <laughs> tady mezi nás, nebyla to předomluvená otázka a chtěl jsem trošku vidět, jak na to Honza zareaguje. Jo, jo. <laughs> tak, um, my jsme se tady sešli hlavně díky našemu společnému kamarádovi, kterým je teda Péťa Ptáček. Nejenom, že byl tvůj klient, ale dokonce vlastně si pro něj dělal i hudbu. Ano. Hudba přes dívka maměn, hmm. je to něco, pod čím tě lidi víc znají, než pod tím pod tou kulturistikou, pod tím fitness? Jako z minulosti určitě, no. Tam já jsem dělal vlastně rap a produkci dělám doteď, dá se říct, ale už, už se tím nezabývám tolik jako dřív ale dělo, jako myslím si, že ano, že jako mě lidi hlavně znají z té hudby nejvíc asi. No ty jsi totiž dostal v rámci hudby i ke spoustě jako známým jménům, uh, natáčíme v Královéhradeckém kraji z, Králové, uh, z Hradce Králové, že Johnny Macheta a další, uh, jak na to zpětně vzpomínáš, jak jako, musela to být skvělá zase etapa života, Může spousta že... nových zkušeností, nových kontaktů, co ti, to, co ti to vlastně jako dalo pro tebe? Spousty, spousty jako zážitků a kontaktů a všeho a byla to skvělá jako kapitola tohle, no, dá se říct jako dělal jsem i produkci pro spoustu známých jmen jako Zverina třeba, mm -hmm. Radikál Delik Rest a takhle, jo, takže bylo to super, jako, no, mělo to svoji etapu a vlastně to cvičení to je něco, co je takový další milník, jako dá se říct, a prostě jsem navázal, zase jsem třeba nějaký nový impuls, nový hmm. cíl, no, v tom životě si myslím, ale ta hudba určitě mi dala hodně, no. No ty mluvíš o milníku, já bych oboje dvoje nazval hodně v úzovkách koníčkem, určitě. protože ty vlastně ještě do toho zvládáš jako práci. Ano. Jak to, jak to stíháš tohle všechno, mě řekni. Tak nějak to jít musí, no. že <laughs> <laughs> do toho máš ještě rodinu, všechno, Jasně. to máš, máš, spoustu aktivit. Hmm. Tvůj den má 72 hodin. Nikdy se nenudím, no. <laughs> no. Vraťme se teda ještě na chviličku zpátky k té hudbě, když děláš beat. Jak, jaký je ten proces toho dělání beatu? Já to třeba neznám, úplně si to nedovedu představit. Záleží, jestli to je... se takhle. Ta tvorba má různé jako možnosti. Buď to skládáš úplně celý, jako ton po tónu. Že vlastně složíš třeba melodii, pak složíš bicí, basy a takhle. A to většinou trvá, jako je jinak. Podle mm -hmm. toho, jestli třeba máš nějaký jako dobrý nápad, jde to rychle, kolikrát ten být máš třeba za hodinu. Jako jo. A někdy prostě to nejde a prostě složím jeden den melodii, další, další den prostě se k tomu vrátím, složím třeba bicí, něco mě napadne a takhle to třeba dělám několik dní, Ježi. ale většinou mně přijde, že ty nejlepší nápady, když, když, prostě jsou ty nejlepší věci, tak to vzniká rychle. Že to prostě přijde rychle ten nápad a je to třeba za hodinu hotový, jako ten základ. A pak další možnost je samplování, což se třeba hodně v, tom old school, v takových těch oldschoolovějších používá. A to je, že se vezme nějaký starý song a ten se prostě nasek, jako třeba zrychlí, naseká a do toho se jakoby dohrajou bicí a třeba nějaký melody a tak. A to je většinou, to samplování většinou je rychlejší, protože tam nehráš úplně ton po tónu. Takže taky, no, je to prostě jak někdy to trvá hodinu, někdy, někdy, víc, no, je to někdy prostě, pak samozřejmě ještě uh, to dodělávání, že jo, to je taky, to je, může to trvat prostě několik dní klidně, jako to dodělávání, je to jak kdy, no. Děláš ty beaty podle textů, které ti přijdou, nebo naopak nejdřív vznikne beat a do toho pak až interpreti vkládají texty? Já mám nejradši dělat první beat, že, že jakoby já třeba, co nabízím svoje beaty, uh, interpretům, tak já to dávám na SoundCloud. To je taková prostě doména, kde jsou různé jakoby skladby a tak a tam dávám Jestli... beaty. A tam mám prostě vždycky sloku a referent toho beatu a člověk si vybere, který beat se mu líbí a pak prostě já to dodělám podle něj. Jakože tam nemáš třeba minutový beat? Ne ne ne, já tam mám většinou minutu, protože to bývá 45 vteřin zhruba sloka a referent třeba 20 vteřin. A člo, člověk si prostě může projet jakoby, ty, tu nabídku těch beatů a z toho si vybrat. No. Protože jako, jsou lidi, i kteří dělají tak, že například uh, uh, to dělají podle a kapel, nebo jako, uh, to dělají na míru. Jo, podle někoho, ale to mě jako nikdy moc nesedělo, popravdě, jo, že já prostě, když ten beat má být fakt co nejlepší, tak to musí být podle mě, jo, já nerad, nedělám moc rád jako takhle na míru, protože většinou z toho není tak dobrá věc, no. Takže když to nevychází úplně ze mě. Takže nechodíš za těma interpretama a když ch chcete rychlejší, pomalejší, smutnej, veselý, jako víc dramů, Jako jak kdy, no. Je to takový, že když třeba s někým dělám už jako dlouhodobě, tak občas nebo třeba on mě řekne, co bych chtěl a já mu třeba zkusím poslat něco z mojí nabídky nebo tak, no. Mm -hmm. Ale jsou i lidi, kteří mě třeba pošlou přímo jako by sample nějaký no tu melodii, kterou by chtěli třeba udělat a já to podle nich jako předělám. Někdy to vyjde, no, ale většinou to dělám jako spíš podle sebe. Jasně. Že jako by ten beat musí vycházet tak nějak i z té mojí, melody, z té mojí nálady, jako no. No a když by se podíval zpětně, na co bys lidi, na jaký, na jaký jako beat, nebo na jakou songu bys lidi nejvíc na kalaci poslechnou, kterou si vlastně stvořil, nebo který ten beat si stvořil? Hmm, tak. A proč je to právě songa od Peci? Uh, počkej, tak teďka se ptala jako teďka se zpytal, jako celkově nebo odprací? ne, jako celkově, celkově. Jo. Hmm, tak jako z produkce mojí. No jasně. Jo, přemýšlím, no. Jsem toho jako produkoval hrozně moc, jo. A nemáš fakt ani jako jednu, kterou bys si vzpomněl, tak tohle byla největší Tak bomba. jako já třeba nejradši mám ty svoje, jako kde mám i svůj vlastní rap, že jo. E, e, e. Ale mám třeba jednu věc, kde, kde jsem nedělal ani produkci, jako třeba, a t, mm -hmm. co jako je jedna z mých jako nejoblíbenějších, a to je třeba Milovat život, jako song můj, mm -hmm. jako by, no. A pak, pak co se týče té tý produkce, tyjo, toho bylo, třeba s tím s jako byla dobrá ta věc, a už ani nevím, jak se to jmenuje, ale je to na YouTube, když si dáte pro, Mamněn, tak tam to jakoby najdeš prostě. Ale já už, už si ani nepamatuju, protože já jsem fakt produkoval hodně tady těch věcí. Nebo třeba Radikal a Tafro, když měli svoje album společný, tak tam mám věc a je tam na feed o za 1,6 ještě. Uh -huh. A to je applause a Fame se jmenuje ten song, to je jaký dobrá věc. No a pak uh, Phoenix, jak měl s Mačetou ten song, tak ten má feed s Restem na, na můj beat. Ah. A to, jo, to už si taky ani nepamatuju název teďka z hlavy, ale... No, ale je toho spousta, jako, hlavně takový, ty, kde jsou ty známý jména, no, jako mě nejvíc asi prostě tak nějak baví, no. Jasně. A teďka samozřejmě v poslední době nejznámější věc je to, co vlastně jsme bavili o tom Pecovi, no. <laughs> Ten 12. hráč, ne? No, no, no. Honzo, na závěr tě potrápím úplně nejvíc, protože na závěr nechávám vždycky daného hosta našim divákům a poslouchačům něco vzkázat. Co je to něco, co bys chtěl vzkázat ty? tak. Uh hlavně, abyste si šli za so svým cílem a prostě dělali, co vás baví a naplňuje a abyste prostě žili ten život naplno protože je jenom jeden a další už nebude no. Dámy a pánové, hostem dnešní epizody Oncastu byl hudební producent, kulturista online coach Honza Novotný ale já jsem maměn. Honzo, moc krát díky Taky díky